konečně po 100 letech si to jdu zahrát. Nevím, nebudu mít moc steků, ať to jdu rozbiju něco dalšího než televizi. Pane bože, klid. Hlavně klidu. Dělej, už tam chci být. Jako to, já chci tam být už. No. Můžeš se mi to už načíst, Pipi? Zlata. Kurna. Tak nic. No, tak už mi to neukazujte, už mi to je fakt jedno. Zlata, ne, červen. Tak, napsala německý, jo, já mu to je furt, jenom německý. Americký, no ale já jsem si řekl, že potřebuji tohle. Ten dělá sílu jak prase. Na kolika dostal? Ne, ale Amerikánů. Počkat. Nechci potom tohle. Ne, tohle. Já musím mít kolik na to? 77. Dáme německý. Ne, potřebuji na tohle. Dám se ještě coiny. Počkat. Ne, počkej, ale já chci tanka. Ale to je... Jo, to je jenom skin. Letadlo jsem dostal, ale nikdy takového tanka jsem nedostal. Myslím si, že to je úplně k ničemu. Já si možná začnu s tím, když tenhle vyšší. Zlatá. Yes. Počkej, kolik jich mám? 9 a 37. Okay. Na tanka potřebuji nějakých 200 něco. Ne, víc než 200. 20 000. To je... Ne. Uspěchnu. Dám si tohle. Ať nevypadáme. Američan světový válce. Tak pojď. Jaká bude mapa? Možná ten klasik nebude nějaká jiná. Ale fakt to vypadá. A mě zabijou furt, tak se vemu toho, no. Ale na tygra potřebuju. Ne, proč? Tak to se vemou nějakého jiného. Oni tam budou strašně kempit. Vemu si tohohle. A kam půjdu? Na Bčko, na Čko. Bčko je na nic. Cčko. Ačko, jdu na Cčko. UK. Jsem to nehrál tak stále. No, v pohodě. Ne, C na Cčko nedělá Bčko, ale na C ne. Jestli teď budu kempit. Ne? Jo, pojď, máme teď. OK, kde jsem? Kde? Tarzan? Kde je? On je levýho boku, on je až tam. To je... A pojď sem. Oni tam jsou ale dva. No. Poko. Ne, já nemůžu.
To je No on je tam. Tak nic. Jak jo? A tak počkej, tak ho zajmi. Druhé je ještě tam, aby jsme mohli jestli on umře, já jsem to. Typ, Jsem to, koninu. Kdo mě dal? Ne. Já ti říkám, zdechni, nebo dostaneš palačinku. Babičky, to tak já dostanu.